Ahoj lidi, já vás opět zdravím u dalšího videa a dneska si tady uděláme domácí kváskový pšenično-žitný chléb s pivem a cibulkou. A musím vám říct, že to je opravdu takováhle výborná chuťová záležitost, fakt jako pecka. A není na tom nic těžkýho a já už mám tady všechno na to připravený, tak se jdeme na to rovnou vrhnout. No a jako první nás čeká takzvaný rozkvas. Takže rozkvas je 150 gramů žitné mouky. Já konkrétně teď použiju tady tu mouku. Žitná, celozrná, hladká, jo. A pak 160 gramů vlažný kohoutkový vody plus náš kvásek, který jsem měl teďka 4 dny v lednici. A to je naprosto všechno, co použijeme na ten rozkvas. Takže zapínáme váhu. A dáme si tam kompletně celý ten náš kvásek, ten úplně nádherně voní. Tak, takhle to ještě. Takže kvásek máme, já vynuluju váhu a jdeme tam dát mouku. A jak jsem říkal, 150 gramů. To bychom měli, zase vynuluju a teďka jenom 160 vlažný vody. Takže všechno máme v naší dóze a teďka to jenom důkladně promícháme. Takže náš rozkvas máme krásně hotový, já jsem to pěkně takhle ještě uhladil a během toho míchání jsem tam dolil malilinka to vody, protože se mi to zdálo, že to mám až moc hustý a teďka vlastně to jenom přikryju nějakým obyčejným pytlíkem, co jsem tady našel v kuchyni a mělo by se to nechat takhle při pokojové teplotě na nějakých 9 až 12 hodin pracovat. Ale my si to doma jakoby urychlujeme, že já to dám teďka na topení na nějakých 8 hodin, ale ke konci už to budu pěkně hlídat, jo. Takže to je pro tady tu fázi všechno a teďka necháme náš rozkvas pěkně pracovat. No a náš rozkvas po nějakých 7 hodinách na topení máme, ale prosím vás, to je relativní doba, jo, záleží jak kdo doma topí, že jo. No ale já musím říct, že já to mám tak za 5-12, jo, ještě, že jsem se šel mrknout. Jak tam krásně vidíte ty bublinky, nebo respektive ty dírky, tak to je super, takhle by to mělo vypadat, neměl by být nějaký, jakoby, když to jako řeknu laicky, žádný kopec, jakoby nafouklej, nebo naopak propadlej, jo. Takže tak, měl by být prostě rovnej a měl by zdvojnásobit svůj objem. Takže rozkvas máme a jako další krok je, že já si vlastně napříště už odeberu další kvásek. My zhruba odebíráme nějaký 2 polívkové žičky. A vlastně, když jste si všimli, tak předtím jsem měl na váze nějakých 50-60 gramů toho kvásku vlastně. Takže to samý si odeberu a to budu mít napříště za další 4 dny, co budu dělat další chleba. No a jdeme konečně na to těsto, takže na to budeme potřebovat zase tu naši žitnou mouku, kterou jsme vlastně používali hned na začátku, pak mám tady pšeničnou hladkou chlebovou mouku, tady to je prosím vás konkrétně, jestli se nepletu od nás z makra, jsme s ní jako spokojený, ale vy si klidně můžete koupit jakoukoliv jinou chlebovou pšeničnou hladkou mouku, já si myslím, že u vás v supermarketu, jo, takže tady tu jenom prostě používáme my, jsme s ní spokojený a pak tady mám vlažnou vodu, pivo. A samozřejmě pak už jenom sůl, drcený kmín a tady tu cibuli. Já používám vlastně tady ty cibulové plátky. Odkaz na to vám dám dolů do informací pod video, jo, kdybyste chtěli použít tu samou. Já jsem s ní maximálně spokojený a prostě bomba. Tak jo, jdem si to tam pěkně namíchat. No a jako první tam dám tu hladkou pšeničnou chlebovou mouku a dám jí tam 0,5 kila. To bychom měli, vynuluju a teďka 150 gramů té naší žitné celozrnné mouky. Hotovo a teď to pivo. Takže já mám rád kozla, mám ho prostě teďka doma.
Takže toho tam dávám, jinak pivo si tam dejte, jaký uznáte za vhodný samozřejmě. Někde jsem čet, že lidi třeba používají černý různý piva a tak dále. Takže 200 gramů. A kdo by třeba nechtěl použít prostě pivo, tak ať místo toho to prostě nahradí vodou, jo? Tady jakoby tu váhu. No a zase vynuluju a teďka 220 vody. No a ten základ máme a teď jenom 2 čajové lžíce soli. Prosím vás, já mám tady nějakou himalajskou, ale vy si tam klidně dejte úplně obyčejnou, jo? Je to fuk, furt je to jenom sůl. A dáme tam kmín drcený, ten nám vyhovuje. Takže zase 2 čajové lžíce, na to jsme prostě už zvyklí. A teďka v poslední řadě cibuli. To každý dle své chuti samozřejmě, jo? Ale já mám všeobecně cibuli rád, takže se jí úplně nebojím. A dám tam takhle nějaký jakoby 2 hrstě. Přece jenom děláme cibulovej chleba, takže by to mělo být cítit po té cibuli. A všem, komu jsme dávali ten náš cibulák ochutnat, tak všichni s tím byli strašně spokojení a strašně jim to šmakovalo. A všechno vlastně máme namíchaný, navážený, takže úplně super. A teďka si to jen tak nahrubo všechno promícháme. Říkám nahrubo, protože já vlastně jaka chci, aby se mi ta suchá složka, ty mouky a tak dále, aby se mi promísily s tou vodou, aby se mi to prostě ta mouka takzvaně hydratovala. No a naše těsto máme nahrubo vymíchaný, jak jsem říkal, a teďka ho jenom prostě přikryju utěrkou a nechám ho nějakých 20 minut a pak budeme pokračovat. No a 20 minut nám odběhlo, takže takhle to nějak vypadá a prosím vás, někdo tady tu pauzu dělá, někdo ne, jo, na to si asi každý musí přijít sám, jak moc mu to vyhovuje. Každopádně teďka si jdeme už konečně vymíchat to naše těsto, ale já mám samozřejmě robota, já to mám jednodušší, ten, kdo nemá robota, tak ruce. Takže teďka to budu míchat do té doby, než budu mít tu nějakou požadovanou konzistenci. No a čas od času, to musím samozřejmě takhle jakoby pauznout a z té metly prostě sundat to těsto, protože to nedělá dobrotu a hlavně chceme, aby se nám to samozřejmě rovnoměrně rozmíchalo, že jo? A samozřejmě pěkně to ještě takhle třeba odlepit od té stěny té mísy. A krásně to voní po té cibuli, nečekaně. Úplně super, těším se na výsledek, přátelé. Dobré, zase napínáme na jedničku, jedeme. No a já jsem to těsto míchal v tom mým robotu nějakých 10 minut, takže teďka to má takovouhle nějakou konzistenci, úplně super. No a já jsem si vzal takovouhle obyčejnou plastovou mísu a tu jsem vystříkal nějakým tady, co mám olivovým olejem, aby se nám to tolik nelepilo a aby se nám s tím lépe pracovalo. Tak já si tam jenom přendám. Pořádně si to vyškrábeme. No a to naše těsto už máme přemístěné v té misce vystříkané olejem a teďka to naše těsto bude 2,5 hodiny pěkně tady odpočívat s tím, že každých 30 minut přijdu a to těsto si přeložím. To si pak ukážeme, jo? Takže teď mi nezbývá nic jiného, než zase na to dát takhle tu utěrku a mám 30 minut volno. No a jdeme si naše těsto po prvních 30 minutách takzvaně přeložit. Je rozhodně lepší, když si namokříte ruce nebo navlhčíte ruce, pak se vám to tolik nelepí. A já to těsto vždycky takhle nechám natáhnout, přeložím, zase vemu, nechám ho natáhnout, aspoň trochu, vemu, přeložím. Takhle to udělám třeba 4x, prostě tu mísu otočím o 90 stupňů, nechám to těsto natáhnout a všimněte si, jak už to úplně změnilo konzistenci, jo. Super, já jsem spokojený, takže dejme tomu naposled. No, nazdar bazar,
zase to přikryju. No a teďka vlastně nám zbývají ještě další dvě hoďky, takže ještě čtyřikrát to takhle přeložím. No a já si nastavím tady odpočítávání a je to. No a po 2,5 hodinách jsem si to těsto jenom přendal takhle na kuchyňskou linku, trochu jsem to pomoučnil samozřejmě, aby se mi s tím líp pracovalo a samozřejmě už jsem i vzal ošatku, v který to necháváme kynout samozřejmě a tu jsem vysypal nebo vytřel bramborovým škrobem, jo. Takže to je všechno a teďka si to vlastně naposled přeložíme. No a jako předtím vemu a přeložím zase. Otočím, vemu, přeložím, otočím, vemu, přeložím. A teďka dejme tomu, že naposled to vemu a přeložím. Jo, a vytvaruju si z toho trošičku nějaký ovál, který mi pak půjde do té ošatky. A tou ošklivější stranou samozřejmě nahoru, jo. No já jsem si z toho vytvaroval takový nějaký ovál, prostě hezký tvar chleba a když vám tady vznikne nějaký šef, tak ho jen tak prostě takhle rukou spojte. Prd se děje, prostě, hele, super a tou vošklivější stranou to samozřejmě dáme nahoru, že jo. No a to je všechno, prosím pěkně. No a když to máme takhle v té ošatce, tak samozřejmě teďka prostě to musíme nechat vykynout. A máme třeba různý takový dva způsoby. Ten první způsob je, že to teďka necháme prostě v teple při pokojové teplotě, dejme tomu 2-2,5 hodiny a pak to dáme teprve do trouby péct. Takže to je jakoby ta varianta v pokojové teplotě. A pak ta druhá varianta a tu děláme spíš, to je nám jakoby bližší, že to necháme kynout pěkně v chladu, v lednici, dejme tomu přes noc nějakých 12 hodin. Samozřejmě se to pak musí hlídat, aby to těsto nepřekynulo, že jo. No a to je všechno. Takže já ten náš chleba s ošatkou samozřejmě přikryju zase utěrkou a já ho jdu přesunout do lednice přes noc a ráno si upečeme skvělej chleba. No a po 12 hodinách, co jsme nechali náš chleba pěkně kynout přes noc v lednici, vypadá takhle, voilà, úplná pecka, krasavec, krasavec. Takže já už jsem chleba vyndal, aby byl chvilinku jakoby v pokojové teplotě a už jsem si asi před minutou zapnul horkovzdušnou troubu na 250 stupňů. Ta trouba by měla být prostě předehřátá, než tam ten chleba dáme a dolů. Jsem dal takhle plech, do kterého pak nalejeme vodu. A jenom takový edit, že tu troubu nejlépe co nejméně otvírat, aby z toho prostě neunikalo moc tepla, jo? Tak jo, předehřát troubu a ten chleba vždycky vyndáme, já nevím, 15 minut předem, ať prostě je trošičku v té pokojové teplotě. Přece jenom by nebylo by asi fajn ho vyndat hned z lednice a dát ho hned do té trouby, že jo? Takže tak. Ještě ho přikryju a nechám pořádně tu troubu předehřát. Troubu máme předehřátou, takže jdeme na to. Takže my vždycky dáváme ten chleba na ten pečící plech s tím pečícím papírem, až než to jde do té trouby, protože se nám třeba stalo, že se nám ten chleba splácnul a tak dále. Takže až těsně předtím bereme náš krásný chleba, šup tam s tím, paráda. A teď, není to nedílná součást, ale lidi ho různě nařezávají, vyřezávají do toho různý věci prostě. Není to podmínka, ale může se to, že jo? A já jsem včera viděl na internetu, že jedna slečna to takhle nařízla po obvodu a krásně se jí to tak jako otevřelo, takže si to tady dneska zkusím. Takže beru nějaký obyč kuchyňský nůž, oni to třeba dělají i normálně žiletkou, jo, co jsem viděl. A zhruba centiák tam zajíždím dovnitř. Uvidíme, co to udělá. Jinak třeba, když jsme ten chleba dělali pro někoho k narozeninám, tak jsme třeba do toho vyřezali srdíčko, jo. A prostě na tohle se lidi meze opravdu nekladou. Takže já to ještě jednou projedu. Tak jo, a teďka akce a la trouba. Takže máme to na 250,
a chleba dovnitř. Chleba dovnitř a zhruba hrnek vlažné vody nalijeme do toho předehřátého plechu. Super. Zavírám a budem to tam nechávat 15 minut, takže časovač zapnutý. No a po 15 minutách vyndám ten plech, do kterého jsme lili vodu. Ten prostě dám z trouby ven, jinak jak vidíte, chleba je naprosto krásný. Zavírám troubu a teď tam nastavím 190 stupňů a ten chleba tam budeme mít ještě 20 minut. No a to je úplně všechno, to je finálovka, jo? A pak už ho můžeme vyndat. No a je to, přátelé. Takže jenom to na chvilku otevřu, ať se odvětrá samozřejmě, ať se neopaříme. Vypínám. A pojďme si vyndat našeho krasavce. No, já si myslím, že jako fajné, ne? Krásně tady potom bytě provonila ta cibule. A teď velice, velice důležitý krok. Ten chleba si přendáme na nějakou mřížku. Já mám tady nějakou úplně prehistorickou mřížku z nějaký mikrovlnky. No bože, to vypadá krásně. No, tak ten je lidi úplně, ale úplně krásný. Jako super, myslím si, že se nám povedl úplně na výbornou. Napište mi do komentářů, jak se vám líbí. Jak se vám líbí náš krasavec. Super. Takže teďka 2 hodiny ho nechám minimálně vychladnout a až pak ho zakrojíme, jo, prostě. Měl by vychladnout samozřejmě. No a jenom rychlá rekapitulace s tou troubou, jak se říká, opakování je matka moudrosti. Prvních 15 minut na 250 stupňů s tím plechem, s tou vodou, to je hlavně kvůli kůrce. Pak po 15 minutách přepnout na 190 a nechat dalších 20 minut. A to je všechno, pak chleba vyndáme, mřížka a máme takovýhleho krasavce. Tak jo lidi, a náš chleba máme hotovej a je úplně skvělej. Fakt jako takovejhle, přesně tak, jak nám chutná a tak, jak nám vyhovuje. Takže za sebe vám ho doporučuji určitě zkusit a chtěl jsem tady zmínit hlavně to, nebojte se toho. Ačkoliv se vám to třeba mohlo zdát, jakoby dejme tomu složitý nebo zdlouhavý, tak takhle to jako ve finále prostě není, jo. Až si zkusíte ten první svůj chleba, tak uvidíte, jak je to prostě jednoduchý. Takže nebojte se toho. Když jsem to zvládl já, takovej loupák, tak si myslím, že to rozhodně zvládnete i vy. Pak jsem tady chtěl zmínit tu cibuli. Jak jsem vám ji vlastně ukazoval, tak prostě tady ta cibule nám vyhovuje. Je taková jakoby hezky nasládlá a v tom chlebu je prostě naprosto výborná. Já jsem si tady ty cibulový sušený plátky koupil kdysi na nějaký sušený maso, ale používáme to spíš takhle normálně na ten chleba a všeobecně v kuchyni. A chtěl jsem tady ještě zmínit poslední věc a to je to, že se mě na to určitě budete ptát a to je ten kvásek, jo. Ten kvásek samozřejmě, když si ho budete chtít vyrobit, tak máte na YouTube a na internetu, na Google určitě spousty a spousty návodů, jak na to, jo. Jak si prostě vyrobit nějaký kvalitní kvásek. A nebo, jako my, si zkuste najít někoho ve svém okolí, o kterém víte, že dělá kváskový chleba, a aby vám ten kvásek namnožil a dal, jo? A pak máte vyhráno. Pak máte kvásek a vlastně z toho rozkvasu si vždycky jenom vemete kousek. My to necháváme vždycky 4 dny v lednici a znova. Zase chleba, rozkvas, vzít a znova a znova. A každý 4 dny máme doma prostě čerstvej, skvělej chleba, takovej, jak my chceme. My třeba děláme často s podmáslím, s různýma semínkama a tak dále prostě. Zrovna jakou máme chuť, že jo? Takže za mě to bude dneska úplně všechno. Já doufám, že jsem třeba zase někoho inspiroval. Je to lehký, nebojte se toho, zkuste to a mějte se co možná nejlépe a u dalšího videa. Ahoj!